Tak jo, půjdeme teďka Zetko zahřát a je tak připravený na projetí a tak no. Jak jsem strašně rád, že nakonec Zetko jde do dobrých rukou, protože jde k mému kamarádovi a jsem hrozně rád, že mu i tím udělám radost, hlavně to zůstane tady blízko u nás. Takže není tu toho, i když je to můj první sporťák a mám s ním skvělé vzpomínky, spoustu z vás jsem v ním povozil a mám s ním stráveného prostě hrozně moc času. Takže asi to znáte, jak je to teďka je ten pocit, ale musí to tak být prostě. Musím dáme všechny díly. Máš? A jakože jich je, mám jich pan úplně hromadu. Budeme mu k tomu dávat i stěrač? Ne. Na co? Jenom stěrač. Kámo, dívej! Kámo! Original radio. Tady nevím, jestli to bude chtít, ale no, zeptám se. Tady mám plnou krabici, ale... A já jsem, jako nerad to říkám, ale jsem docela dost velký vetešník. Ale tak chápeš, to nikdy nevíš, kdy se ti to bude hodit. Čili jo? Kámo, jestli já spadnu. Pus. Máš? Jo. Tady tohle jsem si sehnal originál basák přímo za záda a v životě jsem o tom nedal. Tak ještě, že jsem si ho musel těžce schánit. To je nějaký brajdl. Já jsem ani nevěděl, že mám tolik věcí na to Zetko. Boxři! Prosím. Propíchl mě stěračem. Já jsem 200 SX-a. No, to by to mělo všechno. Ještě někde musíme mít brzdy. To rádi, ještě si chtěl zeptat. A ta modrá taška není u kyplu na Zetko? Ne, to je Evo. Ale někde to jsou ty brzdy. Nevíme kde? Jak to mám komplet kotouče, brzdiče, všechno ještě jedny. A přišel za mnou týpek. Ty, to černé Zetko je vaše? Říkám jo. Já na to mám brzdy, kdybyste je chtěl. No tak jo. Tak mi asi za 4 dny dovést kamo a chtěl za ně 2000. Za kotouče, desky a brtiče. Jako serio? Seriova, no. Brtě, kámo. Brtě. Počkej. Dobře. Dveře jsou na Zetku fakt extrémně těžká záležitost. Vidíte, že je musíme nést ve dvou. Moje jediná podmínka byla, že do Zetka nedám můj legendary dřevěný volant a sedačky. Tady sedačky jsme našli originál, protože všechno jsem si schoval a dáme mu je k tomu. Thank you.
Zdravíme se na všem. Jak říkám, je to můj kámoš, takže já jsem rád, že to jde do těchto rukou. A proto mu k tomu dám fakt i tuhle hromadu věcí. Já jsem si střádal prostě za ty roky. Podle mě tam tak 5 let, Rudko, ne? No. To bude. 4-5 let. Tak nějak. Střádal jsem si prostě hromadu věcí. Paradoxně jsem z toho spoustu věcí vytahoval ještě, takže mám těch věcí ještě víc. Ale na co by mi to bylo? Možná bych to mohl rozprodat, ale radši udělám někomu radost takhle. A doufám, že ten člověk s námi bude i jezdit. Na to se hrozně moc těším. Takže Zetko bude možná pořád na očích. Jdem to naložit a pojede to do světa. Ještě tady máš potom rozpěru a to tam akorát teďka nepasuje kvůli tomu sání, jak je zvednuté, ale může se hodit. Tak, já si myslím, že je to všecko. Plná dodávka dílu a... Ať může, prosím. Ej, narod. Pojď. Trošku. Tak. Trošku ještě otoď. Tak. Pojď. A škrtneš, tak si nelekni, jo? Pojď. Ne. Zkusit spolu pospo, ještě naposled zapadit. Kamo, měj se hezky a ti slouží a doufám, že se brzy někde uvidíme. Hlavně lítej furt bokem. Měj se, čau. A je to. Já jsem rád, že jsem kamoši udělal radost a kdo ví, co bude dál, uvidíme, co se stane. Každopádně, Rudko, jdem pěšky do garáže. Je to za náma, už jsem to nahodil na Instagram. Extrémně mi hoří direct. Píšete mi, že to je škoda. Zase jsem to zapl, protože tam naskakalo strašně moc zpráv. Píšete mi, že je to škoda, že to auto ke mně patřilo a tak. Ale už bylo na čase ho prostě poslat dál. Už jsem musel. Prostě situace si to žádala a nelituju toho, protože jak říkám, dostal to člověk, který si to auto užije, bude z něj mít radost a já jsem hlavně strašně rád, že ho má zrovna on, protože vím, že s náma si myslím, že jsem tam s náma i někde sveze, takže Zetko bude pořád na očích a akorát bude mít jiného řidiče. A tohle mi z něho zůstalo, protože i ten, co ho kupoval, říkal, že dřevěný volant tam nepatří. Podle mě tam patří, protože je to taková moje ikona. A třeba ho někdy někde zase dám a budu mít nějakého driftěka s dřevěným volantem. Zatím půjde na regál. Tak jo, tohle je konec a vy, co jste se ptali proč, tak je to prostě proto, protože jsem to tak cítil a chtěl jsem to tak. A třeba přijde brzy něco nového, třeba ne. Mám něco vyhlídlé, hledám to a uvidíme. Každopádně, pokud se nic nenajde, tak budu jezdit teďka sezonu Variorem a 36 samozřejmě. A uvidíme, co se bude dít. Chtěl bych vám ještě jednou strašně moc poděkovat, že jste měli Zetko stejně rádi jako já a tímhle to určitě nekončí. Budeme lítat furt bokem dál. Mějte se hezky, zatím čau.